Vítejte v Salonu vín České republiky, kde se nachází 100 našich nejlepších vín. A já bych vám chtěl poradit, jak si je vychutnat co nejlépe, jinými slovy, jak se to vlastně dělá. Víno se hodnotí 5 smysly. 2 smysly jsou okrajové, je to hmat a sluch. Sluch využíváme, když se víno nalévá do pohárku a hmat se využívá při posouzení teploty. Vezmeme dlaň a ze spodu lehce přiložíme na skleničku a orientačně zjistíme, jakou víno má teplotu. Bílá vína by měla mít teplotu okolo 10 stupňů Celsia, sekty okolo 6 stupňů Celsia a červená vína okolo 16 stupňů Celsia. Zrakem posuzujeme čistotu vína. Víno by mělo mít naprostou jiskru. Pokud je to víno zakalené, může ve víně být již nějaká vada. Dále, co posuzujeme u vína, je barva. Mladá vína mají takovou svěží zelenkavou barvu, starší vína mají takovou intenzivnější žlutou až zlatavou barvu. Posledním ukazatelem je takzvaná kvalita vína, že si tu skleničku nahneme takhle na stranu. Na skleničce se nám potom tvoří oblouky, mosty. Pokud jsou tady tyto mosty a oblouky výrazné, víno je kvalitní, extraktivnější a plné. Dalším důležitým vjemem je vůně. Vidíte, že ta sklenička je mírně zúžená. Můžeme si s ní lehce zatočit. Tím se uvolní aromatické látky, které se nám zakoncentrovaly ve skleničce a jedním nádechem přičichneme. U mladých vín bývají především takové ovocnější tóny a stářím přecházejí do takových nazrálých, medových až hrozinkových tónů. Posledním důležitým vjemem při posouzení vína je chuť a víno si vychutnáte tak, že si vezmete do úst tak na polévku lžíci. Pěkně to víno v těch ústech musíte poválet, abyste si ho řádně vychutnali. Důležité je krásný soulad mezi cukrem a kyselinkou. Pokud vám to bude víno nepříjemné, nebo vám tam bude příliš kyselé, nebo příliš sladké, raději zvolte něco jiného. Co říci závěrem? Není důležité být odborníkem přes víno, abyste hned rozeznali vůně a chutě daného vína. Důležité je, jestli vám to samotné víno chutná, jestli je vám příjemné a líbí se vám. Pokud ano, dejte si další pohárek. Na zdraví.